najvyšší možný trest. Správně, jak se to? Vím o někom, kdo se tam možná může dostat. Když nám pomůžete, tak já vám půjdu z cesty. Je tam otak. Schovaj to. Jak chceš do toho jíst? Svobodu všetkým! Vyhlásit poměrně širokou amnestii. Zle to dopadne v každém případě. Kdyby ti byla v noci zima. A nebude. Nebo kdyby se ti chtělo... No tak to pustím do peřin. Musím si to ještě promyslet. Já už jsem to promyslel všechno za tebe. Já bych vám chtěl pomoct, ale nemám jak. Čekali jsme, kolik má pára je. On dědek odjede od soudu v tramvaji. Lidem je to ukradený. Je mi líto tady na v Americe. No to vím taky. Pro jistotu. Tady já jsem přijel kvůli tomu, abych Praze zabil. Ty znáš po anglicky? Hrozně. Ale ty předpokládám, že znáš. Já? Ne. Mně si budeš umí, ale mně si páčíš. No co? Zarobeno. Tak. Loli Paradička. Pri Dunaji dobodali chlapca. Podľa všetkého ide o vášho syna. Motiv stále zisťujeme. Chcem ho vidieť. Uvidíte ho na súde. 20-ročný Patrik M., podozrivý z útoku, porušil zákaz vycestovať a opustil Slovenskú republiku. Keďže polícia nekoná, chcem vyhlásiť finančnú odmenu za akékoľvek informácie vedúce k objasneniu prípadu. Ďakujem pekne. Vy si uvedomujete, o akých ľuďoch sa tam hovorí? Čoho sú voči vám schopní? Papierové loďky ľuďom... Prúšvih, kleklo nám brko. Jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všecko zadarmo! Hříšníci řešej a vy víte prd. Měli bychom se tedy domluvit, jak to asi bude vypadat. No, že bych já hrál na piano a ty bys si kydal. Máma Beta šla do světa, jak za to dá. Vždycky jsem chtěl být dva. Tak jsme založili semafor. Ona asi netuší, že... Semafor, to byla živá voda, jediný pramen živý vody v té době. Do kroužku stočený. Když to zpívají někde u táboráku nebo na horách, tak... Si říkám, to zlidověla ta píseň a to je největší podstat. A jestli si myslíš, že jsem tady v tomhle bytě strašně šťastná, zatímco ty jsi strašně nešťastný, tak to není. Dušane! Čau. Co tady děláš? Jak dlouho si myslíš, že to se mnou tady vydržíš? No tak samozřejmě, než mi začne srát tvůj parfém, že jo, to je jasný. Pro mě důležitá část té přitažlivosti je prostě v tom, že tu holku nemám jistou, že ji jakoby ještě nedržím. Velké metafyzické úzkosti přešly do stavu drobných domácích smutků. Ty žárlíš nebo co? No tak určitě teď hrozně žárlím. To je docela nečekaná srážka. Vy máte pocit srážky? Ale vlastně docela jo. Když se odstěhuješ, tak se odstěhuješ a konec. Tak nevím, tak spíš jsem si tak trochu znal. Proč musím zrovna tohle řešit mezi chlebem a křenem a vepřovým? S kým já to žiju? Tak se rozumím. Vy jste nám říkala, že slušní lidi se dokážou domluvit. Ale ne všichni lidé jsou slušní. 3, 2, 1, opa!
Musí mít strach. Strach? Z čeho? To je jedno. Tebe, Bože, dokud se báli, tak bylo všechno cajk. Revolver. Máčknu, pěde. Bubínek. Válec. Je to jasný? Jasný. Hoj. Chceš? Ne, děkuju. Vadí ti to nějak? Když třeba držím ven, třeba. Zkuste trávu. Marihuana. Zopakujte, co jsem říkal. V kriminále je to těžké. Ne, je to kurva zlý. Víte, kdo je moje máti? 70-letá učitelka v penzi. Má depku, zvýšený cukr a stařecký třes. A ta podle vás šlohla myslivcům brokovnici a teď někde popravuje místního matku. Vy? Máte moučníček? Ne, náboje. Jeden a druhej. A je to, víte, učitelky přece nestřílej lidi. Na to vy právě spoleháte. Ale teď už si tím nikdo nebude jistý. Ivo. Ivo! Kde jsi byla? Čekáme na tebe celou noc. Dobrý den. Jsem ráda, že jste všichni přišli, protože dnešní shromáždění je skutečně důležité. Nejdřív si teda uděláme prezenčku a zjistíme, jestli jsme usnášení schopní, ale už takhle okem vidím, že to je dobré, že jsme tady prakticky všichni. Okem je to sice dobré, ale já bych to raději měla i na papíře. Takže já dávám hlasovat o návrhu na odprodej společných půdních prostor za účelem nutných investic do havarijního stavu našeho domu. Ticho! Já jsem vlastník! To se za mě robíte, piču? Tohle by mělo být v zápisu.